Vítám vás u 11. dílu Fan Hardcore Quest. Dnes odstartujeme ze sondou, která měla původně prozkoumat tuším 7 těles, no ale skutečnost je samozřejmě úplně jinačí. Jak můžete vidět, máme tu raketu, no Delta IV Heavy, dejme tomu. Je to dost podobný, akorát že Delta IV Heavy má samozřejmě všechny motory stejný, což tady s touhle váhou tady tohohle kolosu trošku nešlo, takže jsem musel doprostřed dát mainsail. No ale co už. Přesnou repliku si vyrobíme někdy příště a hlavně uvědomte si, že Delta IV Heavy má poloviční ten druhý stupeň, vlastně ten třetí stupeň má poloviční, takže kdybychom tam dali polovu z těch nádrží a menší náklad, ona takovýhle náklad nevynese, to co mi tam nesem, tak bychom se tam určitě taky vyškrábeli i s jenom s těma třema skyprama. Samozřejmě do boku jsem nechtěl dávat mainsaily, protože skypr má větší, horší specifický impuls. Mimochodem, zatímco tady budeme startovat, nebo teda zatímco tady vylétáme na běžnou dráhu, tak bych vám chtěl říct, že právě kvůli tomu, že někteří z vás neví, co to znamená Delta V specifický impuls, nedokážou si přesně pod tím přesně představit, co to je. I když třeba z toho, co my tady mluvíme, tak jste třeba pochopili, že žádný specifický impuls udává čím vyšší číslo, tím účinnější motor a tak, ale prostě nějak přesněji, takže Hawk by začal možná někdy teďka vydávat právě takový prostě třeba 20 vteřinový videa, kde bude vysvětlovat právě tady tyto věci. Ale říkal, že neví, jestli najde čas a uvidí se, jestli jako plánujem to určitě, ale nevím, kdy se k tomu on dostane, nebo kdy mi to dovolí. Zase mu nechci lézt do zelí, jak vidíte, tady úplně nádherné odhození, úplně prostě úplně vzorové. Jo, zase bych se chtěl omluvit, je docela zrychlený ty záběry, takže zase bychom se vlezli totiž. Ty záběry, které jsou takový, kde se toho tolik neděje, tak jsou dvakrát, ty ostatní jsou jedenkrát. A já teď musím udělat jednu maličkou věc. Tak omlouvám se, jestli to mělo trošku horší kvalitu zvuku, protože jsem tak trošku zapomněl tady v kamtej, že já to vždycky dělám tak, že si oddělím video a zvuk. Jo, pak a oboje to zrychluju zvlášť, protože když to udělám dohromady, tak to strašně zprasí ta kamtejža. A když já nechám, když já si tady že pouštím to video, jo, když to nahrávám, abych věděl, že o čem, co se tam právě děje. A právě když ještě to má, přesto mám tu zvukovou stopu, já si ji vždycky musím odsunout dozadu a pak teprve vrátit, až mám natočený ten zvuk, protože když tam mám i tu zvukovou stopu, tak to trošku zatěžuje grafickou, ta zvukovou kartu. A pak tady ten záznam stojí za pendrek. Jo, jsou prostě je v tom slyšet klapání, takový prostě nechutný zvuky, takže bych se chtěl omluvit, jestli tam něco takového bylo. Ještě tady další klapání, který to mohlo být, tak je to, že si tady zase hraju s tuškou, teda spíš s propiskou a furt tomu otvírám vršek. Takže asi tak, no, tak. Odhodili jsme, teď jsem se zrovna díval na obrazovku, ale očividně jsme odhodili druhý stupeň a letíme na třetí, jak vidíte, ten nás urychlí až na oběžnou dráhu a ještě i na, tuším, že udělá celý zážeh na planetu, na kterou se dneska chystáme. Nevím, jak moc víte kam, vlastně tož poté, co tady bratr produpal a tak, takže jsem tu zpět, prostě bezohlednost obrovská, ještě mu to řeknu, ale doufám, že jste to neslyšeli, tak
A nyní už zážeh. Jak můžete vidět, docela vysoký zážeh, co jsem končil jsem tím, že jsem vám neřekl, na jakou planetu letíme, ale myslím, že už to očividně. Ne, já to udělám tak, abyste to z toho názvu nepoznali. Výborně, ale už to můžete teďka ti, jak říct, trošku hrajou KSP, tak už můžete poznat, že letíme na nějakou vzdálenější planetu. A tohle bylo jako, že nepředpokládal jsem, že naše raketa je tak pružná. No, že letíme na nějakou vzdálenější planetu. No a tady už to samozřejmě můžete vidět. Takže letíme na Joule. A tato raketa má Delta V dostatečně veliké na to, aby prozkoumala celou jeho soustavu. To znamená, že postupně přistaneme na všech měsících Joule. A kromě Leite, který má teda atmosféru, pak proletíme těsně nad atmosférou Joule, tam provedeme měření pro Quest Explore Joule, nebo teda Quest Contract Explore Joule, a nakonec uděláme to, že se nasměrujeme na Leite a přistaneme tam pomocí padáku, který samozřejmě si sebou vezeme. Na Joule samozřejmě přistávat nemá cenu, jednak to myslím ani nejde, aniž byste se rozpráskali na kousíčky, a za druhé to ani do toho kontraktu zatím nepotřebujeme, tak to zatím tak moc nebudu řešit. Možná to někdy zkusíme, ale já co jsem tak jako četl, slyšel a tak dále, tak přistání na Joule je prý úplně nemožné. Jo, takže stejně tak jako přistání na Slunci, ale naopak o Slunci jsem slyšel, že tam dá přistát, že jde jenom o teplotu, takže když si v konfigu, nebo teda prostě v zdrojové složce KSPčka přepíšete odolnost nějaké součástky, tak no, takže co to je? Jsme jakože už u Joule, jo? Jo, dobrý. Já jsem tady vystřihl, omlouvám se. Ani o tom nevím. Tuším teda, ano, přesně tak, vystřihl jsem to. No. Abych to dopověděl, když těm součástkám, které tam máte, přepíšete v konfigu maximální odolnost, tak na Slunci normálně při start jde akorát. Samozřejmě nemůžete vystoupit s Kerbíkem, protože i když tomu asi jde taky přepsat odolnost. No, ale prostě to nejde bez cheatů, jinak řečeno, takže to nejde samozřejmě. Ale mohli bychom někdy poslat nějakou sondu do Slunce, která se tak nějak jakože pokusí, no. Jak vidíte, jsme na totálně blbé oběžné dráze, protože bude muset vlastně měnit inklinaci té oběžné dráhy, aby jsme se mohli dostat na nějaký ten měsíc, což nám sebere docela dost Delta V. Naštěstí ta čím větší máte tu oběžnou dráhu, tím méně, paradoxně, tím méně Delta V na to potřebujete. Kdybyste jsem se tohle snažil udělat na oběžné dráze těsně nad povrchem Joule, těsně nad atmosférou Joule, tak by mi to stálo klidně i 7000 Delta V, a takhle nám to vyjde na nějakých 500 nebo kolik. Takže rozhodně, pokud máte takovou debilní oběžnou dráhu a snažíte se nějak, tak určitě to dělejte, dokud jste takhle daleko, a než vůbec se začnete přibližovat, tak první věc je udělejte takovýhle zážeh. Jak vidíte, já ten zážeh vlastně zkombinuju a ještě se tím aj přiblížím, takže využijem dvojnásob. Jinak tahle vynalezla jsem nový způsob, možná to není ještě tak vidět, ale jak vidíte, mám tam dvě stage a jeden motor, potom vám to víc vysvětlím u toho, až budeme zahazovat ten jeden stupeň. Je to teda sice trošku náročné to zahazování, hlavně časově, takže se to nehodí na přistání, ale pokud víte, že budete mít dost času dost relativně, tak je to mnohem, mnohem lepší způsob, jak vlastně udělat stage takovýhle, protože vlastně nepotřebujete žádný, nemusíte tam vozit další motor, což kurník, já bych tady fakt s ním mohl přestat klápat.
Prostě nemusíte vozit další motor, což když se podíváte tady na ten, jak se jmenuje, nukleární motor, tak váží 2,6 tuny, což už dá docela dost znát. A ještě k tomu decoupler, takže celkově se ta vlastně decoupler, ale je tady vlastně pořád, tady jsou decoupler nahrazeny akorát docking portama, ale pořád máme úsporu váhy 2,6 tuny, což nám celkově dělá asi 1,5 tisíce delta V, což si myslím, že není vůbec špatné. Když si vezmete, že celá raketa má jenom 11x tolik, tak vemte si, že to je dobrý. Stejně tak se to vyplatí u jontových motorů, s tím, že vlastně máte solární panely na té vrchní části a tu spodní část pak zahodíte a ten motor si tam zase necháte. To je zase dobrý, protože tady v kariéře, protože ten motor stojí asi tak 12,5 tisíce nebo kolik, takže je mnohem lepší dát jeden místo dvou a navíc zase tím nějaký to delta ve získáte, ale už to není za tolik. I když si vemu, že tady je ten poměr z toho tahu a hmotnosti celé té ještě větší. Já myslím jako hmotnost celé rakety ku hmotnosti toho motoru. Takže když si vemu, že celá ta raketa s tím nukleárním motorem váží nějakých 12 tun, z toho 2,6 tuny je motor. A to znamená jedna šestina a tam je to, tam váží 250 kg ten motor a celá sonda váží jestli půl tuny, takže tam je ten rozdíl vlastně ještě razantnější, akorát ty jednotky jsou trošku menší, ale když to vezmete poměrově, tak je to ještě větší rozdíl. Mimochodem mi to udělá asi 3,5 tisíce delta V tady, protože to vám můžu klidně říct pod tím, pod tou, pod tím fairingem se schovává další stage, která vypadá prakticky úplně stejně, akorát je s průměrem o jedno menší a je na jontový pohon. Ale to už je tak malinký celý ta sonda pod tím fairingem, že vlastně to má i na karbinu thrust to weight ratio nějakých 0,6, což je docela silný. Jo, takže docela v pohodě. Jak vidíte, už jenom tady ta první stage, samozřejmě, pardon, teď se zase přerušuju větu. Samozřejmě, jak vidíte, máme tam vlastně spojenou malou nádrž, docking porty, velkou nádrž a teda docking port a velkou nádrž, zbytečně tam dávat dva, když vlastně docking port může fungovat i jako decoupler a já to potřebuji ten docking port jenom na motoru a na té nádrži vepředu, takže vlastně na té samotné nádrži, z které teď berem palivo, vůbec docking porty nejsou, jo. Tak, tady jsme to otevřeli a jo, teď tam byl docela detailní záběr na to, takže tak, no, je to teda docela riskantní, když zahodně jsem zariskoval, protože tady na tom nemám žádný RCS thrust, tady tím pádem to budu muset dělat jistou metodou, kterou vám nechám, abyste se překvapili. Aby jsem vás překvapil, nechám vás. Radši nic. Tady motám do vlastních slov. Jsem to málem zase přeletěl, no. Tak, jdem zabrzdit. Jinak toto je těleso, těleso, který má druhou nejnižší gravitaci. Takže uvidíte, že to je fakt síláně. Tady toto. Oběžná rychlost je nějakých 17 metrů za sekundu. Ne, houby, tady je to přes 100 metrů za sekundu oběžná rychlost a na nízké oběžné dráze. Ale jak vidíte prostě, no, tak si dám ještě jedno kolečko, to si ani nepamatuju, že jsem to takhle debilně přestřelil, ale což, vypadá to dost hnusně, ten pol, myslím, že je to pol, ano, pol a druhý je bob. No, jak vidíte, tak jsem se na to vykašlal, jdem rovnou na přistání. Jediná nevýhoda, co vlastně s tady tou sondou je, že opravdu musím... Ne, tady už mám baterky, dobrý. Tak. Teď nevím, co to tady předvádím, jo. Padám. Očividně padám. Tak. Trošku to zbrdíme, no a právě tady přichází ten moment, co říkám, že jsem se trošku zalekl té rychlosti a zabrzdil jsem až moc. No a pak jsem zjistil, že
gravitace tady tohohle něčeho je tak maličká, že kurník, jak by to byl jiný měsíc. Ježiš, já jsem debil, no to je jedno. Neřešte, ano, přesně tak. Nespletl jsem se, ano, musel jsem si prostě zažehnout dolů, aby jsem nesestupoval prostě 20 let, protože jsem to trošku pokazil, no ale co. Povrch tohohle je docela pěkný, má na sobě takový jakoby krápníky, jestli se nemýlím, ano, přesně tak. Docela se mi to líbí, ale je to teda hodně náročný na grafickou kartu, takže a celkově na počítač načíst tady ty všechny textury, takže mi to tady zrovna nemělo největší FPS, ale taky právě proto to je další důvod z toho, další důvod, z důvodu, proč zrychluju ty videa na 1,5. Čo říkám, ono to moc není vidět, že je to zrychlený. A přitom je to takový plynulejší, líp se na to dívá. Máte tam vlastně nějak těch 24 FPS, jak byste měli mít ve většině teda situací, že jo, pokud já nemám dvě, že, tak z toho fakt 24 nevykouzlím. Ale když mám těch 15, jako mám normálně 15, 18, tak těch 24, které by měly být, z toho udělám tou 1,5 zrychlením, takže i z toho důvodu to je. Tak, uděláme pár pokusů. Musel jsem samozřejmě, teď jsem se bál, aby mi to nepřevrhlo, ale vlastně pak jsem si uvědomil, že je to jenom textura, že váha furt zůstává na stejném místě, přestože se to zvedlo. Teda, přestože se to otevřelo, tak teď jsem se samozřejmě zvedl zase kvůli science datám z tohohle, z vesmíru okolo toho tělesa, protože jsem to samozřejmě zase zapomněl udělat při přistání, no ale z toho se doufám nezvencnu. Teda z toho se prostě to se nic nestalo, i když je to taky, dejme tomu, čítík, řekněme, ale tak šertovem. Tak, teď jsem zažil na blbou stranu, protože na vždycky, když budete startovat z jakýchkoliv těles, tak zažehávejte na, pokud vyloženě nebudete z nějakého důvodu chtít obráceně, vždycky zažehávejte na 90, jo? Jak tam máte těch, ty rozdělený ten na ty úhly, tak vždycky zažehávejte na 90, protože všechny tím pádem zažehávat, takže obíháte proti směru hodinových ručiček. Ano, proti směru hodinových ručiček, když se díváte ze severního pólu tého tělesa, tak obíháte proti směru hodinových ručiček a všechny tělesa v KSPčku obíhají proti směru hodinových ručiček, pokud se díváte ze severního pólu, pokud se díváte z druhého, tak ano, tak po směru. Ne, vůbec. Šup. Ne, jo, říkám to dobře. Když ze severu, tak po směru, když z jihu, tak ne, blbě, ze severu, proti směru, z jihu, po směru, jo. No a samozřejmě všechny prostě snažíte se, abyste pak nemuseli měnit oběžnou dráhu na opačný směr, což je prakticky nejnáročnější zážeh, co můžete udělat, což myslím jako změnu jenom změnu té polohy té orbity, nemyslím velikosti a třeba případně cesty na jinou planetu, že? Ale když budu řešit všechny, jak můžete otáčet tu jenom tu orbitu, tak to je nejnáročnější zážeh, takže tomu se snažte vždycky vyvarovat. Tak, tady ještě jeden kraťučký, nebo kraťučký, relativně kraťučký zážeh, který nás dostane na oběžnou dráhu druhého měsíce nebo druhého od kraje měsíce u Joule, což je Bob, takový jakože dosti asi nejtá dosti, takový asi nejznámější, ještě ten light je známý, protože je na něm atmosféra, třeba že existuje nějaký pól, to jsem se dozvěděl na začátku, když jsem začínal točit tenhle díl, vůbec neměl páru, že tam něco takového vůbec existuje. Tylou, o tom jsem slyšel, protože to jsou už asi rok a půl, co to dělal, ale bylo do Porto natáčel, se tam zasekal s jakýsima kerbíkama nebo co. Tak, tam co si natáčel. Takže o tom jsem ještě pomnětí měl, ale jinak prostě vůbec.
Snažil jsem se přijít na to, no, radši nic. Radši nic to, aby mě zase hok nevykuchal za to, že vám prozrazuju něco, co mělo zůstat skryto. Ale to je další věc, co by vám mohla udělat radost, je to, že se mi podařilo tak jakž tak zprovoznit streamování. Našel jsem program, který mi firewall v modemu neblokuje, nebo firewall, já nevím, co tam je, ale prostě nějaký antivirový, nějaký bazmek, tak prostě mi to všecko XSplit mi blokoval a jsem si od kámoša půjčoval tu Avermidi, myslím. Ano, Avermidi. Tak a její speciální software na streamování ignoroval. A navíc co, tak oba dva ty softwary, teda i XSplit i tamten, tak při streamování mi žrali tak, dejme tomu, 50-60% výkonu procesoru a 1,5 GB rámky, což je dost nepřípustné, abych u toho hrál KSPčko. A teď jsem našel program Open Broadcast Software, který právě, on je sice asi nejznámější, ale já jsem do té, když jsem dělal ty první streamy, tak jsem se k tomu četl pár recenzí, všichni byli hodně proti tomu. Ale teď jsem to prostě fakt, jestli někdo chcete streamovat, tak to používejte, protože jednak. Mě to jediný program, který mi ten firewall nezablokoval, a hlavně další věc, prostě úplně suprová, že mě to žere sotva 30% výkonu. 30%, no to je o 20 míň, tím pádem na KSPčko mi zbývá 70, což je relativně v pohodě. A žere mi to jestli 700 mega rámky, takže to je úplně směšný, navíc můžu bez problému, co jsem, já jsem včera, možná jste někdo mohli zahlédnout, ale prostě jen tak na, prostě jen tak jsme zkoušeli to streamování, asi 2,5 hodiny jsme streamovali na Twitchi a úplně bez problému za ty 2 hodiny jsem ztratil, vysílal jsem na HD, to znamená 720, 24 fps a ztratil jsem za ty 2,5 hodiny nějakých 130 snímků, což je naprosto směšný. Jo, takže to jelo úplně bez problémů ten stream. Nekousal se, zvuk byl v pohodě, takže myslím, že nevím, jestli dneska, nebo jestli to bylo včera, tak bude stream, bude Steak on Mars, které jsem pořídil teďka na vánočních slevách ještě za 15% slevy, takže si to asi trošku zahrajem. Doufám, že toto vydám dneska, takže prostě dneska večer. Ale říkám, bude to stream jenom prostě opět testovací, už veřejný, ale testovací. Takže nebudu slibovat nějaký, že to začne v tolik a tolik. Mělo by to začít kolem 8, ale pokud to nezačne, tak to prostě nezačne. Já to nemůžu slíbit, poprvé zase budu poprvé streamovat s nějakým programem, který mi konečně začal fungovat. Jo, já jsem myslel, že vůbec nebudu moc, takže já si nemůžu zatím dovolit říct, prostě bude stream. Já si můžu dovolit říct, jo, dneska večer chci udělat stream, ale jestli se to prostě povede, nemůžu zatím říct, prostě testovací. Tak, teď jsem to zakecal, no ne zakecal, přistáváme tady tak na 45 stupňový svahu, ale což, když to nemá moc velkou gravitaci, tak to zase nevadí tak. Takže to teďka tak nepěkně zase očuráme trošku, nejdřív teda musíme zase z toho vesmíru okolo. Tohle je ten bob slavný okolo bobu. No a přistání, já jsem jenom doufal, že mi to ten kontrakt přijme, nebo ten vlastně ta hra přijme jako splnění toho kontraktu, že tady vlastně budu jenom klouzat dolů po té tém svahu. Ale jak uvidíte za pár vteřinek, tak mi to ta hra přijala. A já teď jsem chtěl o něčem důležitým mluvit a ani za prase si teď nespomenu o čem. Samozřejmě. Výborně. Takže další věc, no. Takže to jste mohli vidět. To bylo naše přistání na bobu. I když to já bych ho v oficiálně moc přistání neříkal, ale tahle ta firma, které jsme to tady měli prozkoumat, je očividně spokojená, takže proč se tu dále zdržovat. Tak. A nyní míříme k tomu prokletému nebo zakletému Tylou, který přestože je to měsíc, tak má gravitaci tuším
víc jak 2/3 zemské, takže nemá jako teda kerbínské, nemá jako kerbínskou, nemá, ale má si 2/3 kerbínské navíc. Což prostě u měsíce nečekáte, on není zas tak obrovský, jo, on není o moc větší než měsíc jako Moon. Takže prostě to nečekáte, že to má tak obrovskou gravitaci a jdete docela rychle do háje. Má oběžnou rychlost na nízké oběžné dráze, tuším nějakých 1600 metrů za sekundu a Kerbin má těch 2200 něco má na nízké oběžné dráze. Tak. Takže jdem na to. Samozřejmě Tylo, ne, Bob je ze Shikma, takže zase bude muset měnit inklinaci orbity, ale jakož jsme relativně blízko k Joule, nebo mnohem blíž, než jsme to měnili tam, tak nám to sežere docela dost paliva, no. Tak. A další věc, co jsem vám chtěl říct, poměrně důležitá, je, že jak je tam teďka, je, myslím, jenom jedno video té série s těma modama, tak takové organizační věc je, že to bude série, kterou budeme natáčet oba dva, nějak se domluvíme, který mody bude dělat kdo, jo, takže tak nějak to uděláme. Plánujeme tam dělat hlavně teďka ty mody, co já tady používám, protože to jsou fakt mody, které vám nepřidávají jako party, nebo přidávají minimum partu, že hit shield potřebujete, když máte deadly reentry a v normálním není implementovaný, a dále samozřejmě ten procedural fairing, já to říkám počištěnou verzi, což jistého člověka tady z kanálu trošku štve, ale tak má se to číst teda procedural fairing, jo, takže toto ještě přidává. No a to jsou takový základní mody, který prostě fakt doporučuju s nima hrát, protože bez nich KSPčko ani není KSPčko, bych řekl, nebo jako je to KSPčko, že jo, ale prostě pokud to chcete hrát jako simulátor, jako by rádoby simulátor, no to pořád simulátor není, jo, tam no, to neřeknu to slovo, tomu schází hodně, ale i tak je to, prostě tomu přidává, aby to bylo prostě lepší. Tak, jakýsi zážeh, vůbec nechápu, co to tady jakože má být, proč jsem to udělal tak blbě ten zážeh, protože jak vidíte, ten zážeh není nějak zázračný, nedokážem s ním vůbec nic. Nakonec ho očividně ještě nějak zruší, nebo co, já nevím, prostě nějak jsem tady zvencel. Tak, jdem na to. Takže, no vlastně ještě nejdem na přistání, no, to je jedno. Ale ještě k té sérii, takže během teďka, nevím, dejme tomu půl roku, bychom tam chtěli udělat jako většinu takových těch známých modů. A pak už by se z toho, vlastně to není, nebude to série, do které by pravidelně vycházely díly, protože budeme dělat jenom mody, který opravdu stojí za to, který prostě vám fakt doporučujem, protože dělat tam nějaký prostě cheat engine není mod, ale to je prostě podobné věci a nebo nějaký totální kraviny, jako třeba prostě podle mě nějaký sci-fi, to nemá podle mě moc cenu a to dělat, jako možná, že některým z vás by se to líbilo, ale jak možná víte, nebo jste za tu dobu, co následujete, zjistili, tak my se docela tak, že snažíme specializovat se na realistično, pokud to tak mám říct, takže tam takový karavinky asi ani nebudem dělat. Ježíš, já teď jsem zase daleko od mikrofonu, no ale říkám, zatím jsme to nějak moc neprobírali, takže to je spíš jen takový nástřel prvotní. My jsme se o tom, nebo kolem toho hodně pohádali, protože vzniklo takové nedorozumění, že já jsem vlastně vítěz obrázku, jsem s ním byl chvíli na Skypeu a říkal, že by to chtěl a že já jsem si řekl, že to vlastně není ani tak špatný nápad, jo, že asi by to pomohlo více lidem, nejenom jemu, že takže to začnu vydávat, tak jsem to dopsal ještě rychle do scénáře, že o tom se zmíníme v tom novoročním videu, jo, a holka to vlastně taky těsně před tím novoročním videem, já nevím přesně kdy, ale ho napadlo to též a tím, že já jsem to napsal do toho videa, tak si to spojil s tím, že mi to už řekl a teď, když jsem já to vydal, to první díl,
tak prostě mě totálně úplně spadnul, jak si můžu dovolit prostě nic mu neříct, vydat vlastně video ze série, kterou si on vymyslel, jo, prostě vydat hned první video, aniž bych mu cokoliv řekl a tak, jo, což já chápu, že ho to naštvalo. A takže takhle jsme se docela dost včera pohádali, takže to trošku zamrzelo, nevím jak ho okamžitě určitě, ale to už vyřešilo se to nějak, takže to je dobře. Tak, právě nám došlo palivo a jdeme na ten manévr, který jsem před chvíli, nebo před chvíli v první části videa zmiňoval, a to konkrétně vlastně zahození testce, že co máme teď. Jak vidíte, je to manévr poněkud delší, takže opravdu není dobré dávat tohle, není dobré dávat to na nějaký starty a tak. Teď mi dejte momentík. No tož bratříček má zase strašnou zábavu z toho, že mě tady odposlouchává a mě to štve. No, takže takhle odpojíme tu nádrž jednu, tady tuto, a nyní se vlastně nasměrujeme na ten. No, takhle bychom to udělali, kdybychom měli RCS, ale jelikož ho nemáme, tak musíme použít tyhle motorky, které jsou primárně určené na přistání nebo na zbrždění, vlastně protože Tylo má nízkou gravitaci relativně, tak na přibrždění ještě prostě na pomoc padákům. A takže jsme to vlastně mohli, takže jsem to použil vlastně i tady, protože oni jsou na to, jak je ještě zatím ta loď velká, tak jsou v celku slaboučký, takže jsme udělali slaboučký zážeh, který vůbec, malinký zážeh, který vůbec jste možná ani nepostřehli, nebo teda já nevím, já jsem ho nepostřehl. No a jdem se přibližovat. Samozřejmě, kdyby jsem spěchal, tak tam můžu hodit té rychlosti trošku víc, ale já jsem se tady bál, abych se nepřiblížil moc rychle, abych se stihl otočit a neodracel ten motor, takže jsem, jakož tady mám, že jo, času dost relativně, tak jsem si to mohl dovolit, že a taky to bylo poprvé, co tenhle manévr dělám, nikdy jsem ho předtím nedělal, jenom mě napadlo, že by se tím ušetřilo hodně paliva, takže a jak vidíte, funguje to. Nepotřebujete ani, říkám, RCS, potřebujete jenom prostě dva maličký motory, do který můžete, říkám, stačí vám jeden ten Oscar, tady jsou dva, dvě ty nádrže Oscar, cosi, ale nejsou vůbec potřeba, není to nutný. Tak, no, a můžeme pokračovat zážehu. Sice tenhle manévr, jak vidíte, trval, dejme tomu 2-3 minuty, ale uvědomte si, že říkám, dělal jsem to poprvé za prvé, no to je úžasné, a taky, že jo, není to prostě udělaný na rychle, aby to bylo rychle odpojený. Pokud chcete rychle, tak musíte prostě udělat klasicky, že budete mít druhý motor, že. Tady jsem udělal největší krávinu, co jsem mohl, a to, že jsem přistával takovýhle výšky, já nechápu, co mě to popadlo prostě. Totální královina, možná jsem byl zblblej z těch předchozích, kde to bylo totálně jedno, ale když přistáváte na zemi, tak to teda jedno není. Takže jsem udělal pěknou královinu a vzhledem k tomu, že vidíte, že se blíží konec dílu, tak můžete předpokládat, že se minimálně na ty ostatní dostaneme v příštím díle, ale vám klidně řeknu, že nedostaneme, že skončíme na Tylo, proto jsem říkal taky prokleté Tylo. Ne, Tylo, jo, je to Tylo. Tak, jinak tady ten motor má na Tylo thrustový ratio, nebo tahle raketa teďka má thrustový ratio na Tylo docela dost, víc než 1,5, ale jde o to, že já se tady s tímhle vlastně musím dostat i zpátky na orbitu, nebo teda aspoň odstartovat na do nějaké výšky, abych pak mohl dělat ten zážeh do vlastně, který mě dostane na tu orbitu tím druhým motorem, protože ten má tady thrustový ratio nějakých 9,7, takže se neodlepí od země, no. Což je dost nemilé. No, ale jak můžete vidět už tady, tak, no, nemůžete. Musel bych se nejdřív přepnout tak, abyste viděli, kolik máme paliva, jo. A když si všimnete, že naše rychlost je právě nějakých 2000 metrů za sekundu a kolik paliva tam máme v té nádrži, už teď vám může být jasný, že to tím ani neubrzdím na to, že abych s tím odstartoval ještě. Takže
Takže tak, no. Docela mě to mrzelo, protože vlastně nejdražší část celé té sondy jsou vlastně ty jontové nesmysly, co jsou tady nad tím, který jsme nakonec vůbec nepoužili. Zamrzí to, no. Tak ale. Prostě stalo se, dostaneme se tam někdy jindy zase, tak. Příště teda asi nebudem objevovat něco, kde jsme ještě nebyli v příštím díle, ale nejspíš povezem. No, to je jedno, prostě uděláme zase nějaký kontrakt, který nám vynese pár bambilionů, aby jsme si mohli vylepšit Research and Development Building. Takže tohle by bylo asi k tomuto dílu všechno, ale.